Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího výtečního komentáře. Dneska si řekneme, jestli pomník pro Vlasovce v Řeporyjích je správná věc a jestli Pavel Novotný jestli dělá zahraniční politiku, nebo je to jenom troll. Tak jdem na to. Tak pokud přes ohromný mediální pokrytí pořád nevíte, o čem ta aféra je, tak vám ji trošku zrekapituluju. Pavel Novotný, starosta Řeporyjí z ODSky, ale známý i ze své minulosti v bulvárních médiích, pokud ho neznáte, tak se rozdivím, tak vlastně má novou teďka aféru s Ruskem. Navazuje trošku na tímhletím na tu aféru s Ondráčkem, který cestoval do té Doněcké republiky a on ho pak zhejtoval na sociálních médiích a hodně se toho všichni chytli. Tak teď má vlastně další takový souboj. Vymyslel a teďka zastupitelstvo v Řeporyjích diskutuje o tom, že by na území té své městské části vybudovali pomník pro padlý vojáky ruský asi, nebo slovanský, protože ta jednotka Vlasovců byla trošku taková komplikovanější, ale takzvaných Vlasovců, který osvobozovali Prahu, ale jsou hodně kontroverzní. No tak chci jim vybudovat pomník, ale proti tomu protestuje Rusko, nějak se opřeli do něj a do těch Řeporyjí někde ve svých médiích, tak on jako v reakci na to napsal Putinovi dopis a s takovým jako extravagantním stylem ho odvezl na ruskou ambasádu. Pak s ním natočili Rusové reportáž přímo v něj v kanceláři a nakonec to vyvrcholilo tím, a o tom se teď všude píše, že on byl vlastně v živém vystoupení v nějakým propagandistickém pořadu ruským, propagandisticky to tak někdo nazývá, diskuzním, kde byl online přes Skype s ním rozhovor, měl být 15-minutový, ale v půlce ho utli, protože už ho nemohli vystát. Takže o tom to dneska je. Ten můj pohled, proč se tomu nakonec věnuju, jo? Jak samozřejmě já tu aferu sleduju úplně od začátku, protože se o ní píše úplně všude, dokonce i včera byla v Událostech zmínka o tom, že na sociálních sítích se šíří prostě video s Pavlem Novotným, takže to byla jen taková krátká zmínka. Ale nakonec mě k tomu motivoval komentář na info.cz od Michala Půra, který k tomu měl takový zajímavý jakoby nějaký postřehy, na který tak trošku reaguju. Obecně, co chci říct na začátku, tak já Novotnýho mám tak nějak jako rád, fandím mu dlouhodobě, protože mně se líbí, jaký to je hrozný troll, a dneska je to taková doba trollů a on v tom plave jak ryba ve vodě, dá se říct. Ale zároveň teda platí, že to zase píše o tom ten Michal Půr, že dneska už jakoby ta forma je víc než ten obsah, ta forma, jak se dělá ta politika, jak se o tom mluví a píše, jak ty politici o tom mluví, tak měli hodně i o tu obsahovou politiku, takže což my mám třeba u Pirátů nebo tak, ale i určitě další strany jsou i hodně o tom programu, obsahu a tak, ale ty trolové se mi líbí. Tak, takže ta jeho aféra s těma rusákama teďka s tím pomníkem Vlasovců. Ten Michal Půr to nazval jako, že to je výrazný marketingový počin, což s tím, s touhle částí, to byla další věta, to byla její první půlka, tak s tím určitě souhlasím, jo. Ten důvod, proč to ten Pavel Novotný je udělal, tak podle mě z větší části je to právě ten marketing a nějaký trolování. On sice mluví o tom, že nebo víc lidí mluví o tom, že ten pomník těch Vlasovců i těch Řeporyjích dává smysl, ale z mýho pohledu je to spíš takový jakoby nástroj, vehikl pro to, aby mohl udělat nějakou takovou aféru a přitáhnout na sebe pozornost. Jo? Že tak 60% je marketing a 40% je to opravdu to jakoby ten obsah nějaké i to historické uznání těch osvoboditelů Prahy. Co se týče těch Vlasovců, tak pro mě osobně ty důvody proto jsou teda ale jakoby relevantní. Jo. Věřím tomu, viděl jsem nějakých pár výkladů těch historiků, tak a tohle vychází hodně z toho, jak Pavel Žáček byl v DVTV, k němu se ještě dostanu. Proč jsou ty důvody proto relevantní? Jedná se teda o ty Vlasovce, neboli ROA, Ruská osvobozenecká armáda, a ten generál Vlasov, to byl týpek, který vlastně pozbíral různý jako slovanský jakoby vlastně bojůvky, slovenský vojáky a dali dohromady jako velkou jednotku, ale protože pro ně byl Stalin a Rusko hrozba, tak se vlastně dali na stranu Hitlerovi. Pokud to říkám moc stručně a špatně, tak se omlouvám, ale takhle to vnímám. Potom, když
když se přesouvali tady přes Československo, tak vlastně tam byl nějaký Buňačenko, tak já nevím, jestli to byl nějaký jakoby plukovník nebo někdo, že to přímo ani nerozhodl ten Vlasov, ale když byli poblíž té Prahy, tak vlastně je napadlo, že by mohli pomoct těm svým bratrům Slovanům, a proto vlastně vlítli do té Prahy už 7. myslím května, čímž podle některých výkladů vlastně zabránili dost velkému nějakému krve prolití a ničení města, což by mohli napáchat i nacisti, protože vlastně odřízli a pustili se s nima do boje. A šli právě hodně i právě přes ty Řeporie a obecně v té Praze je hodně takhle hrobů těchto těch padlých vojínů, a když se napočítají, tak jich padlo prostě přes 300, když se to takhle počítá, nebo klidně i víc. Takže o co jde? Ten pomník, který oni tam chtějí postavit, tak to není pomník Vlasovovi, jak to vlastně překrucují ty ruský média, ani celý ty ruský osvobozenecký armádě, která prostě páchala jiný další zvěrstva, ale přímo těm padlým vojákům na tom místě. Takže když se to takhle interpretuje, a i ten Novotný to takhle interpretuje, i když chce hlavně trolit, tak v tom si myslím, že má pravdu. Z tohohle hlediska psali ten Michal Půr na info.cz, jestli teda, když už chceme postavit pomník nějakým někomu takhle kontroverznímu, tak nemá ten pomník mít i právě ten Koněv, kterýho se chceme asi zbavit, ale tato jeho jako řečnická otázka mě přijde jako divná, protože Koněv přesně ten pomník má a má měl u toho třeba ty vysvětlující tabulky, které to dávali do kontextu, a navíc to byl ten generál Koněv, přímo ta osoba, a ne ty vojáci, že jo? Takže kdyby tenhle pomník se týkal jen těch jakoby bezejmenných vlastně vojáků, tak si myslím, že to je úplně v pořádku. No a jak to celý vzniklo, ten důvod, proč se to tam postavili. To je právě zajímavý ten rozhovor s tím Pavlem Žáčkem, že ho historik v Ústavu pro studium totalitních režimů působil, teď je v ODS-ce. Tak vlastně on mluvil o tom rozhovoru, že s tím Pavlem Novotným o této problematice mluvil. A já jsem z toho pochopil, že on s ním mluvil ještě předtím, než tato aféra vypukla. Takže možná se ten Pavel Novotný ho zeptal, tu chronologii nevím, jestli nikde to vůbec někdo přímo zkoumal a zjišťoval. Tak se spolu bavili o tom, co tam ty hroby, co se v těch Řeporích stalo a co ta ruská osvobozenecká armáda tam udělala a jaký to mělo dopad vlastně na to osvobozování Prahy. No a Novotný ho napadlo v tu chvíli podle mě, že přesně to je krásná příležitost, kdy může prostě si udělat na sebe zase nějakou přitáhnou pozornost, reklamu, zatrolit, ale zároveň mít dost dobrý důvod pro to tam opravdu ten pomník postavit a prodat to takhle politicky, ale zároveň prostě na tom nazbírat tyhle ty marketingový politický body trolovací. Takže nějak o to začali projednávat, úplně ten začátek, to jsem nikde v médiích nepozoroval. Ale prý se pak Rusáci v Rusku někde v nějakých ruských médiích se nějak ho zmínili, i ty jeho Řeporie nějak to komentovali, tak on na základě toho vlastně napsal dopis Putinovi a potom ho tak jako extravagantně vezl na ruskou ambasádu, prostě motokář, že tady z toho máte nějaké fotky. Takže si ho pokud toho všichni fotili, takže přesně takhle funguje ten jeho marketing, jak to začal budovat. Že? Takže se vyjadřoval k médiím, začal se o tom psát. Potom proběhlo video, který není zas tak jako populární, ale vlastně už za ním přijeli nějaký Rusové z té Rosia 1 stanice a ptali se ho přímo v té kanceláři na něco, tak z toho byla taková krátká reportáž, která tady teďka běží, jo, kde mluví o tom, že chce postavit pomník zrádcovi, ani se u toho nečervená, přitom nestaví pomník prostě tomu Vlasovovi, který byl taky odsouzený v Norimberském procesu snad, ale přímo těm padlým vojákům. Tak měl tuhle tu promluvu. No, ale vyvrcholilo to tím, co už jsem říkal, že si ho pozvali do toho online přenosu, takže když mu to nabídli, tak musel prostě úplně hned prostě souhlasit. A on o tom psal i den předem, o tom psal na svých sociálních sítích, že teda bude v tom online přenosu a že se těší, až tam těm Rusákům vpálí prostě Katyni a další jakoby různý aféry. Takže ty Rusové, kdyby ho brali vážně asi, tak se na něj můžou i docela dobře připravit a s tímhletím vlastně počítat. У вас такая русофобия, простите, как к этому относиться? И не страшно ли вам брать на себя ответственность, выступать с инициативой установки памятника человеку, чья деятельность была осуждена во время Нюрнбергского трибунала? Я не понимаю, почему вы кривляетесь. Отвечайте. Смеемся.
Успіваємо все про те, що зікати асіном лжи. Улыбаюсь, потому что вы лжете. Мы не ставим никакой памятник Власову. Это бессмыслица. Мы ставим памятник солдатам русской освободительной армии, которые погибли при освобождении Праги. Я не понимаю, не пьяный или не обкуренный или человек, который сейчас об этом говорил. Власовцы ушли из Праги не 7-го. Так теперь нечто мало к тому самотнему онлайн-приносу в té Rosia 1, zase vám tady z toho dávám nějaký prostřihy, tam za mě platí, nebo nejenom za mě, a jsem to snad někdy čet, že se prostě Rusové vytrolili sami, udělali si to sami, oni vůbec netušili, koho si tam zvou, jo, kdyby si udělali nějakou rešerši, tak vlastně asi tušejí, že to nebude jen tak, jo, už vůči tomu, jak se, vzhledem tomu, jak se vyjadřoval prostě ke komunistům a jak se prezentoval dřív a jsou s tím různý fotky. Ty fotky vlastně byly vidět i v tom přenosu, kde oni tam dávali ty různý fotky jeho někde v trenkách a v županu, nebo jak někde s tou záchodovou štětkou tam jakoby nad nějakou mapou v nějaké jako uniformě a prostě úplně bláznivý. Tak mohli tušit prostě do čeho jdou. Jo? On přímo i v tom přenosu se tam prostě ksichtí, uráží ty mluvčí na druhé straně, ale zároveň tam pouští dost jako faktický takový bomby, vys ten masakr Poláků v Katyni a podobně. Jo. Tam oni mu vmetou do tváře, nebo ten jeden tam říká, vy jste klaun, doufám, že to všechny vaši voliči uvidí. Což je zase hrozně naběh, protože on to přesně dělá, protože ví, že tím jeho voličům nebo těm lidem, co mu fandějí, tak přesně tohle se bude líbit a dost nějaký větší části České republiky, asi taky nevím jak velký, ale docela velký, takže když oni mu tam řeknou, jste klaun, doufám, že to vaši voliči uvidí, tak on doufá v to samý, tak si zase naběhli. On tam zase jako měl repliky, že nevím, co ten pán, co tady mluví, jestli je ožralý nebo zfetovaný, ale mluví úplný nesmysl, co zase říká ten Novotný. Ale zase tady se mi líbilo, co psal ten Půr na Info.cz, že v tomhle, on tam sice posílal nějaký ty fakta prostě o té Katyni a tak, ale ta celá jeho promluva byla určená hlavně nám tady do České republiky a ne těm Rusům, protože pro ně zase to byl jenom nějaký clown, byl v takhle v propagandistickém pořadu, kde na konci přímo řekli tak a teď jdem zavolat jakoby Putinovi a je to dost jako jasně televize, která hraje v stejné karty jako ta státní moc. Tak i pro ty diváky prostě to byl zase nějaký clown a pro ně jsou nějaký tyhle ty temné stránky, jejich historie jsou prostě tabu, nemluví se o tom a nemají důvod tomu prostě věřit. Jo. Takže on se tak obhájil sám a možná a hrál a mluvil hlavně k nám, Čechům. Tak to je k tomu přenosu. Takže jak jsem řekl, hlavně tam jel zatrolit, udělat si reklamu, promluvit k Čechům, a to se mu hodně povedlo, ale mělo to prostě svý meze, to ještě řeknu ke konci. Druhá věc, která se kolem tohohle hodně motá, a psal o tom i ten Půr, a hodně se to řeší, že vlastně kdo má dělat tu zahraniční politiku, že vlastně obvinují toho Novotného, že on dělá nějakou zahraniční politiku jako starosta. Jo, ten Půr přímo píše, ať tu diplomaci, ať nedělají starostové, konkrétně myslí Hřiba Novotného, že jo, Hřiba v Praze, Novotného teďka, aby oni nedělali zahraniční politiku, že ty voliči to podle něj nechtějí, že to vůbec jako nepotřebují, že chtějí, aby ty jejich komunální politici prostě dělali pro tu obec nebo pro to město a ne, aby se pletli prostě do něčeho, kam se plíst nemají. Jo? A to s tím bych docela jako polemizoval, s tím názorem, že ty voliči to nechtějí. Jo? Zároveň, protože ty politici dělají reklamují té své straně, jo? Takže to má větší trochu přesah. Jo? Ale tenhle pohled, že tyhle ty dva dělají politiku, tak mě prostě úplně nesedí, jo. Ten Hřib, respektive celý zastupitelstvo nebo magistrát, tak oni vlastně řešili tu smlouvu s tím Pekingem a chtěli jenom z té smlouvy vypustit tu zmínku o tom jednotným, o té jednotné Číně. Takže z jejich pohledu to fakt čistě fakticky, to bylo jenom mezi Prahou a Pekingem a to, že se z toho stala velká politická aféra, takový velblou, tak z toho to udělala ta Čína, média, další politici, kteří se k tomu začali vyjadřovat, tak se z toho stala prostě takováhle jako zahraniční aféra. Ale kdyby se toho nikdo takhle nechytl, tak to zůstane prostě celkem v klidu. To samý ten Novotnej, kdyby na něj nikdo nereagoval, prostě klasický troll to je, tak kdybyste na něj nereagovali, tak prostě se z toho nic nestane. Jen si tam postaví nějaký pomník, na který má jako samospráva, má suverénně právo si tam postavit.
A kdyby se toho nechytli zase média, další politici a ty Rusové, hlavně teda ty Rusové na začátku, tak se zase nic neděje a žádná jako zahraniční politická aféra z toho jako nevznikne. Takže zase on tu politiku nedělá, ale do té politické sféry, týhletý jako, nebo politiku dělá, ale tu zahraniční politiku, tak do ní se to dostane až tím, jak do toho zasahují ty ostatní. Dobrý příklad je taky s tím Koněvem, kde je ten starosta Prahy ještě Ondřej Kolář, který vůbec toho nechtěl dělat nějakou diplomatickou aféru zahraniční, ale stejně byl do toho vtažený a vlastně taky se zapojil do jakýsi té zahraniční politiky jako větší. Ale vůbec nechtěl, on jen reagoval na to, že ty Vandalové tam ničili tu suchu. A kdyby se toho zase nikdo nechytal a ty různý tady proruský buňky a tak se toho nechytali, tak z toho žádná aféra není, takže ten z toho ani tu politiku dělat nechtěl a stejně ho to do toho strašně vtáhlo. Jo, takže byl takový nechtěný troll, dá se říct. Jo, za mě tyhle ty nářky, že ty starostové dělají tu politiku, za mě to spíše o tom, že to ukazuje, jak ta naše zahraniční politika, jak je taková, jako, je to takový holubník, prostě taková bezkoulí, to je, bezkoulí je to prostě holubník. No. Protože každý tam dělá nějakou svou agendu, Zeman ten podkuřuje hlavně Rusku a Číně, což je teda ale zajímavý tweet Ovčáčka k celý této aféře, to vám tady taky dávám. To se divil i Pavel Novotný, že dostal takovou podporu z Hradu, co se týče toho pomníku Vlasovcům. Ale obecně teda Zeman si dělá takhle, ten si dělá svoji politiku, pak je zase vedle toho Petříček jako ministr zahraničí, který je zase víc jako ten Západ, Evropská unie a na to, ale hodně jako je od té diplomaci, ale působí jak strašně prostě panák, nedokáže ze sebe dostat nějaký jasný, nějaký třeba radikální vyjádření, je prostě strašně diplomatický, což je asi správně, ale do té naší jakoby excitovaný trolovací doby to prostě nepatří. A pak zase tady máme třeba toho Kuberu, což je zase teďka afera, že si chystá tu cestu na Tajvan, pro který je ale dost jako relevantní důvod, protože s tím Tajvanem tam těch investicí k nám jde mnohem víc. A když přece si řekneme, je jenom jedna Čína, tak i ten Tajvan je přece ta jedna Čína, takže když jede do Tajvanu, tak jede přece do Číny. No, takže jaký tam je rozpor, samozřejmě zase trošku tím jako troluje. No. Ale taky není první předseda Senátu, který tam jel tam i nějaký belgický předtím a tak. Takže to není zase jako úplná rarita, jo, ale je to třeba neobvyklý. Ale zase si dělá takhle jako tu svoji politiku. Jo. Pak tady máme třeba zase Babiše, ten spíš má takovou jako politiku, kam vítr tam plášť, kam veřejný mínění, tam se hne on. Takže je vlastně pro EU, ale zároveň se potřebuje vymezovat vůči ČSSD, tak třeba zkritizuje Petříčka. Zároveň se podkořovat Zemanovi, takže prostě se nevymezuje proti němu. A jsou tam takhle, vlastně už jsem vyjmenoval různý čtyři aktéry, který každý si to dělají po svým. Tak je jasný, že vzniká prostě takový vákuum, do kterého se prostě chytnou, buď chtějí nebo nechtějí prostě i ty starostové. Ať už menších nebo větších nějakých částí pražských. Takže tak. To je všechno, co jsem tomu chtěl říct, shrnul to do nějakého celkého závěru. Z mého pohledu teda Novotnej pěkně vytrolil celý Rusko. Ale jen poučil tomu Messiho, pořád je to jenom troll, který prostě chce pozornost. Je to pěkně vidět v tom přenosu, kde on mohl být vlastně mnohem víc nad věcí, ale místo toho nazýval toho Rusáka tam v tom studiu, nazýval ho oplecem a feťákem, takže taky prostě na něj nasazoval tyhle nálepky a byl to jen takový přikřikování prostě těchto dvou trollů nějakých, ať už propagandistických nebo čistě jenom žádostivých po pozornosti, ale nebylo to nic víc. A druhá věc, co jsem teda sdělil, že ty starostové podle mě nedělají tu diplomaci, můžou za to ty média, ty politici, přecitlivělá ruská nebo čínská propaganda, který se toho chytají a udělají z toho ty velký bubliny. Jo. Ty starostové sami od sebe tu politiku zahraniční prostě nedělají a případně ani dělat nechtějí. Tak to je všechno. Díky za dokoukání, do poslouchání. Pokud se vám to líbilo, dejte like, určitě mi napište do komentáře, co si o celé aféře myslíte, na čí straně třeba stojíte, doplňte moje nějaké historické mezery, co se týče Vlasovců, to jen zmíním, že i ten Novotnej přímo sám řekl, že prohlásil toho Vlasova nebo tu osvobozeneckou armádu za zločince, ale že on řeší na to osvobození Prahy, jo, takže to řekl i on, i když mu to snažili nějak jako vmluvit, že to neřekl. No to jedno, tak když tak mě opravte v komentáři, když jsem řekl něco nepřesně. A můžete mě sledovat na Facebooku, nebo kde píšu o tom, proč dlouho nenatáčím videa na Instagramu, kde mám nějaký osobnější fotky, už jsem tam dlouho nic nedal. A ještě zmíním to, že mě můžete poslouchat jako na podcastu, jsem na Spotify jako Staroida, takže tam tohleto video, tenhle ten komentář přibude brzo taky. Tak jo, tak to už je opravdu všechno a my se uvidíme u dalšího videa, podcastu, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem.
Tak, čau. Tak. Chtěl jsem to říct na začátku, říkám to teď. Já jsem teď dlouho netočil, mně se totiž chce točit docela, ale mám nějaký vyšší požadavky asi na kvalitu na sebe, ale hlavně prostě mě úplně pohlcuje ten můj život jiný, který mám, a na to točení prostě zas tolik nemyslím. No. A jinak tohle fakt není koupelna, teda není záchod, ale je to koupelna. Dneska jsem to byl trošku jiný úhel, aby to bylo trošku zajímavější. Tak jo, tak čau.